Okej, dáme 2 na 2. Tančičky. Jak se to jmenuje teda? Tanky, jo? Taky jsou. Tanky. Ježiš, to čo je? Ty vole, a to je? To na stole, já jsem myslel, že tanku budeme. Ne, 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 čak počkajte, to uvidíte. Venor? Ne, jste to pušťať. Ne, dopouštějte, kdo to pustil? Jaj, no Veron. Tak. Aha, do piče, já se, po páté hře se nezapamatuju, jak se jmenuješ. Veron. Bude padat něco na stůl? Ne, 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 ne. To na spawně do tankov. Do tankoch. Hej, vstávej, kamo. Takže my se nemůžeme rozdělit sami. Aha. Ne, to nás random dá. Jasně. Hlavně když jsem z vás jen vyhrál. Ježiš, já šoferujem. Tak to ještě je lepší. Jak poznáš, že šoferuješ? Máš taky velký kokot. No, dobré, já mám robit čo? Aha, tu máme fire, reload. Nabij, teraz to nabij. Team reload. Hej. Jeď ty s tím pyžamem, ty vole. Dobre, máme, ready. No dobře, ale... Toto je čo, ta páka? Jaj, aha. Nabij to, kámo. Kupko, tak kde jsme? Kde je? Veron, ty ho vidíš, že kde je? Jo, takhle. Aha, on je tady ještě jako páka, vole. Paci, co? Víš, že to má kola taky? Já budu ovládat levou rukou, jo. No tak to jsme mrtví, vole. Lapky mám fajnové. Aj no. Poloboty. Ja mám tu, hej. Nevšimol. Nemám čo skúkať po tebe. No co je? No nic, vole, vypadla mne páka z ruky, vole. Ten mi říče na hovno, vole. Kde sú, Veron? Vidíš ich, vole? Ne, nevidím. Ja. Buď rád, když to někam rozjebá. Napravo máš rychlosti. Doleva je 20, doleva. Na levo máš patku na rychlosti. Pravo vidím, doleva. O, tak. Ještě říkám, hlavně ti to dá s vacinkou, ty vole, a on mi to dá s vacinou. Rovně. A podívej se. Aha, vidím. Stoj, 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 stoj! Však já jich nevidím. Stoj, vaci! Kurva. Čím je, vole, ty tam odjel, ty čo? Skill jsem za, ne? Čak, ale kde jsi? Otoč se na pedo. Píče s rukou. Počkej, já musím dát tu zpětočky. Zasíču opět. Doleva. Ti jebeš, tohle... Jednu rychlost dopředu, ne? Prý místě. Aha. Dává páka. Se tady točím jak pichlí kola, ty vole. Máš dobré do otočenou vežu? A vím já. Tak vidíš pravo, máš ten gun, nie? Ten display. Ja mám. Vidíš ševaci? Áno, mám. Mám vpredu, hej. No. Tady sú, pred nama. Vidím je? Ne. Ne, ale budú tady. Teda doufám.
Stoj! Ne! Zpátky! Back! Nemůžu back, vole. No počkej, tak teďka stoj. Jsi na reverse. No nende mi to, já nemůžu tu pravou ruku hýbat. Ty myslím, cej točíš, se cej točí ta vata věž furt, ten kreten. Tak, teď stojím. Stoj. Tak, třeba trošku dopředu. Jsme v piči. Jako zůstal, dokrcám se už, jak to s tím točíš. Předu jeď, kurva. Stoj. Kecá, vole. Stůj? Stůj. O, co se stalo? Už je nevidím, to... kurva. Oni budou za náma, vole. A my teraz prcháme, Verončí, prenasledujeme. Naši sa mi stále spadlo, my prenasledujeme, ale... Dobre, mne sa pokurovala páka, neviem ovládať páku. Na paráda. Čiže je to na tebe. Pred nami, Egeš! Čiže ja nevidím, ty kokos. Nehejbej s tým, ja teďka jdeme proti smer. Ježišu, za to roštelovalo. Piči. Ty mi furt s tím jezdíš? Dopředu mi šlo, ale pičo, kde jsou, vole, já ji nevím. Když budeš stát, tak já se najdu, vole, ale nesmíš furt hýbat. Aha, už vidím, no. Veron, ty chodíš, či čo? Ne, mě se to jebala, paka. Ne, nevidím, ty je vidíš? Ne. Jak bych já asi mohl vidět, vole, z toho mýho, vole, když nemám vůbec nic, žádný vizuál. Tak jeď někam do piče, oni se nás zaměřují tím. Už stoj! Stát! Červené točítko musíš stlačit. Píč, já vím, ale však musím to najít. Kokoca mi to pohně. Stoj! Ne, jedu, vole, dohajdu. Ne, stoj, vole, já už mám zaměřený, kurva. Tak dělej. Kurva. Však si len prepni ruku. Ale... Nemáš, pičo. Mám ju tak na kokot. Dělej, stlačí to. Ty vole. Hodí pětičku, trápě. Píče, mater, kurvená. Já ti otočím doleva kousek. Ne, dobrý. Už ne hýbej hlavně. Já musím nabít ještě. Pičo, divo. No, pro jsme dostali. Či to oni dostali? My jsme dostali, ale... Jsi ten rilo. Vím. Jde do piči. A dobrý, už repeat. Zajímavý tak, to zajímavý dekel. Kokot, toto je. To je riadne masaké, toto je ešte len také ťažké. Co sa stalo teraz? Nebaví to vám dekel. Jo. Ja chci řídit, ale. On už tam mezdí další tank. Dal jsem reštart, tam mě dalo? Ne. Nás pustilo zpátky, ale hodilo nás to mrtvý. No, dobře, to co se stalo? Daj restart. Ne, založ novou místo. Na novou místo, no to celého mapu pustilo tak. No. Nás to sice naloudovalo do restartu, ale vyhodilo nás to zase mrtvý. To je jiný tlak, to je tank. To je dobré, jak si vidíte. A myslíš, že to je pro 4? Fail to kone. Nie, pre 8, teraz můžeš. Thanks. Pre 4, alebo 6 tankov, alebo 8 dokonca, neviem. Ty vole, kde bychom skočili někam na muťák. Ale to nás rozháže. Ne. Yes. Čo zmení všetci. Hej, teraz. Já nechci být řidič. Já chci být řidič. Ježiš, já jsem řidič. Zase jsem do piče ten kokot. Já s kým jsem do piče? Vím já. Je to stejné, ne?
Kto hej do lavou ruku teď? Já. Řídíš levou rukou, pravou rukou, ne, já jsem s tebou, vlastně. Kde je vodič u mě, teda? Ježiši, maminko. Tam je zeď? Kokos, jaký šele, on je nechtý, mám na lakuat. Tak, dobře. Kdo teďka jede se mnou? V uličce. Pomaličku, pomaličku, pomalu. Já myslím, že půjdu nalevo někde, nalevo, nalevo. A čo to jde tak pomaly? Paci. No? Ty stýlaš? Nalevo! Před námi jsou. Nevidím je. Já to nemůžu zvednout, ale nemám jak. Někde. Tak stůj, zkus tu teda. Tak se otočíme, čekaj, super. Ne, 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 kam jdeš? Máš to zbagované? Nevím. Nemáš, to nevíš ovládat. Ne, v strede to musíme, oni. Víš. Tu jsou napravo za stěnou vedle nás. Aha, vidím. Ty jich vidíš? Vynechávám jim motor. Za stěnou jsou. Pred nami. Zastav. Nevidím. Pred námi, presne. Utav máš. Nevidím do piče, kurva. Keď máš dielo. Jo, už je vidím. Tak jeď do piče niekam, pretože nemám jenom mířené vôbec. Že počkaj, ja nie som s vami. Co? Ja neviem, s kým som do piče. Stoj! Já asi, bo já nechci. No, je to do piči. Ty kokos. Utíkáme, more. Kam utíkáš? Střílej. Je, nabím. No střílej. Ono to nemačká. Má prstíček jak vole. Ještě tím najebu do nich, kurva. Já naviguji jiného řidiče, to je v piči, ty vole. Podle mě nebude fungovat. Já nechci řídit, teda nechci už střílet, kurva. Mně to funguje. No, jako jdeme. Jo. OK. Takže kam jdeš? Doprava jdeš, Veron? Hej. Ne? Mně to asi volá čo? Aha. Tam jsou zase. Jo. Však len. Stoj, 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 to je krásný. Ešte bude, keď ich trafíš za 5 minút aspoň. Kde sú piči? Nech stôl, stôj. Dobre, mám stať? Jo. Ačkaj. Dobre, ja sa... Však sa mi trefil, ne? Trikrát musím. Ta nás trafil takto. No nekecej. Kurva, tak to fičí. Á, ale mne nefunguje pravá ruka. Nedá sa mi chytiť. Á? Neviem ísť dopredu, dozadu, nič. Fú, to bolo čo. Á, nezmatkuj! Neboj sa. To je jenom ohýnek, to je od zapalovače, to buď v klidu.
len na veži. Kurva! Ešte trošku. Ne, natoč to přímo tam na nich, to je ono. Dobre, páni, idem, asi. Ešte to do ní najebem, čo sa do ní vejde. Nádhera, ši tanky krásne. Dobre. Tanky krásne.